Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o vyslovování nedůvěry vládě Petra Fialy, O nevýdaném prostoru, který mají zastánci Palestíny či Hamásu, poté zajímavá čísla o vývoji počtu znásilnění v zemích, které ratifikovaly istambulskou úmluvu. V politické korektnosti to bude o kontrastu mezi hyperkorektností a možností nadávat politikům a body shamingu. No a ve dvojím metru se budu věnovat našim sousedům v Polsku a na Slovensku. Tak jdeme na to. V minulém týdnu proběhla v poslanecké sněmovně schůze k vyslovování nedůvěry vládě Petra Fiali. Asi jste to viděli, viděli jste i na mém YouTube kanále moje dva příspěvky. Ten jeden reagoval na Jakuba Michálka a na jeho nesmysly, ten druhý byl zkrácený můj projev, kde jsem se snažil to nějakým způsobem rozdělit a vlastně vysvětlit, proč má tato vláda nedůvěru tady ten projev mám, můžu to krátce projet, že tato vláda nedodržuje svoje sliby, lže, slibuje, že, slibovala, že nebude zvyšovat daně, zvyšuje. To je jako jedna pasáž. Druhá kvalita legislativní práce, tak jsem tam úplně konkrétně výjmenoval, že tato vláda používá například princip retroaktivity. Vy víte, že jsem tady o tom často mluvil. Ve stavebním spoření, mimořádná valorizace, předčasné odchody do důchodu, příspěvek na penzijní spoření pro seniory a jeho zrušení, či poplatek za předčasně splacenou hypotéku, to byly příklady. Že používá přílepky v zákonech, také naprosto neodůvodněné a nepřijatelné. Že používá princip komplexních pozměňovacích návrhů. To znamená, že vlastně vláda něco schválí, ale aby obešla ten legislativní proces a nemuselo to jít pardon, celým tím kolečkem a vyjádřováním se, tak to udělá přes pozměňovací návrh v poslanecké sněmovně opakovaně. Jo, pak se k tomu těžko dá vyjádřovat. Poté často i skutečně jaksi míjí, Takzvané LRV, Legislativní radu vlády, takže vlastně má ministra pro legislativu, ale vůbec ho k některým zákonům ani nevyužívá. Jo? Tak to je ta zvýšená kvalita legislativní práce. Pokud jde o ekonomiku, tak jsem zvýraznil, že u nás je jedna z nejvyšších inflací, byť logicky jde, jde dolů, jedny z nejvyšších cen energií a největší pokles reálných mest. A v neposlední řadě jsem připomenul princip i toho, že tak základní věc, jako je rozpočet, tak ten je postaven na falešných číslech. A dala jsem tam příklady toho, kdy se tam započítaly věci, které ještě nebyly schváleny zákonem, jako je nižší platby zdravotního pojištění za státní pojištěnce, nebo tam nebyly zaúčtovány věci, aby na oko to vypadalo dobře, jako je třeba 0 korun pro valorizaci důchodů, nebo naopak peníze za prodej emisních povolenek, modernizační fond, který tam vůbec nepatří, a tak dále, a tak dále. Ten projev na něj se podívejte na, mém YouTube kanále. Ale já se tady k tomu vracím také proto, abych tomu dal teďka nějakou přidanou hodnotu v tomhle díle, a zase se vlastně pověnoval tomu z úhlu toho dvojího metru. A mně se podařilo najít, jak lze vlastně jednu a tutéž situaci vnímat dvakrát jinak. Takže Ivan Bartoš 17. října, kdy bylo to vyslovování nedůvěry vlády, což byl mimochodem, kdy já jsem měl narozeniny, takže jsem narozeniny trávil v poslanecké sněmovně až, až do noci. Tak já doufám, že příští narozeniny, kdy budu mít kulatiny, tak už nebude jednání poslanecké sněmovny a nebo nebude takhle důležité jednání. No a on 17. října říkal, řekl, vicepremiér, minister pro místní rozvoj a předseda Pirátů Ivan Bartoš pokus opozice označil za snahu o mediální zviditelnění za peníze daňových poplatníků. Za peníze daňových poplatníků. Takže dneska už vlastně jednání poslanecké sněmovny se vlastně považuje, že to je za peníze daňových poplatníků. Ano je, ale v tom negativním jakoby pohledu a popisu, to pak vlastně vypadá, že tak se pojďme nescházet. Tak vláda nech něco na má 108, oni si to prohlasujou, řeknou to předsedové klubu a tak tam vůbec nechoďme. A už ušetříme peníze daňových poplatníků, když to takhle pojme. No ale já jsem si našel to, co řekl Ivan Bartoš, ten týž Ivan Bartoš, 3. června 2021. Tehdy se vyslovovala nedůvěra vládě Andreje Babiše. Vláda Andreje Babiše s podporou komunistů nikdy podporu pirátů neměla a nemá. Vládě dnes věří pouze 19% lidí a jen desetina voličů je spokojena s politikou, která tato vláda reprezentuje. Vzhledem k tomu, že vláda pozbyla důvěru veřejnosti, musí sněmovna reagovat. Takže tenkrát měla vláda důvěru 19% a sněmovna musela reagovat. Teď, Vláda je, rozhodně jí důvěřuje 2 občanů. Tato vláda má nejmenší podporu od roku 89. Ale najednou je to plýtvání penězi daňových poplatníků. No, takže jenom aby od téhož člověka, ne, konzistentní za mě, aby znovu to tady budu opakovat, že dneska to bude vlastně celý, o, hodně o těch dvojích metrech v těch jednotlivých rubrikách. Celé je to o tom, aby člověk byl konzistentní. A konzistentní je, a to říkám, ať už jsem v koalici nebo v opozici, že opozice má právo prostě vyprovokovat, vyvolat ten bod jednání nedůvěry vlády, a je to vlastně jediná šance, kde koalice nemůže žádným způsobem zkrátit projevy, dát pevný čas na hlasování a podobně. Je to šance, jak opozice může neskráceně říct, co ji na té vládě vadí. Bohužel i letos, vlastně průvodní je v této lepší vlády, která jakože komunikuje, dává prostor opozici a tak dále, tak zase to proběhlo na začátku, to jsem tady ještě nezmínil, tak, že na počátku mluvili lidé s přednostním právem, to má ministři, takže vždycky tři ministři, jeden z opozice, to byl ten zip, oni tomu říkají zip, zip je vždycky jedna k jedný, že jo? když se zipují auta, tak tady bylo tři k jedné, takže vlastně první den hovořili zejména ministři a pět lidí s přednostním právem za opozici, a teprve v 11 večer, to znamená po 13 hodinách, se otevřela rozprava. Pro vás, pro diváky, vysvětlení otevření rozpravy znamená, že my všichni obyčejní smrtelníci v poslanecké sněmovně můžeme reagovat faktickými poznámkami například. A v momentě, kdy rozprava otevřena není, tak právo hovořit mají pouze s přednostním právem poslanci. Já bych řekl s exkluzivním právem, že pro mě přednostní právo je, že mám přednost před ostatními, že jako přeběhnu ve frontě. Jo? Ale ne, že mám exkluzivitu, že ty ostatní nemůžou reagovat. A v té chvíli to byl vlastně monolog ministrů, jak jsou dobrý. Ale my jsme je s těmi jejich slovy nemohli konfrontovat. My jsme se jich nemohli ptát, protože nebyla otevřená rozprava. Jo? Takže takhle vláda si představuje dialog. Ve formě monologu. Tak, jdeme dál. Co mě naštvalo, rozlítilo, a teď se tomu trochu budu věnovat, je, jaký obrovský prostor dostávají lidé, kteří podporují vlastně terorismus nepřímo. Oni podporují Palestínu, ale v Palestíně vládne Hamás. Hamas tady zosnoval největší teroristický útok vůči židovskému obyvatelstvu od druhé světové války. A místo, abych já viděl ve světě, e, v médiích odsouzení a pro izraelské demonstrace, tak vidím pro palestinské demonstrace. Úplně, úplně opačně. Tady, kdybych měl použít dvojí metr, můžete si představit, takže Rusko napadne Ukrajinu a najednou by ve světě byly pro ruské demonstrace. Kdyby se Ukrajina začala bránit. To úplně, jo, abych měl nějakou paralelu s něčím, co teďka e, existuje na, na jiném místě. To mě opravdu, jako já jsem z toho úplně v šoku. Takže jsem se je dal takhle dohromady spoustu podkladů a věcí, takže ty to teďka rychle prolítneme. Není to jenom demonstrace. Tady vidíte třeba demonstrace na Pražském staroměstském náměstí. Se večer sešli podporovatele Palestíny. Ono by to bylo v pořádku, kdyby oni odsoudili razantně to, co ten Hamas udělal, ale to oni opravdu neudělali. Co tu máme dál? Velký prostor, který dostali třeba v Máte slovo. To já vůbec nechápu, jak někdo to podporuje nepřímo třeba. Někdy přímo, ale někdy nepřímo teroristy, jak může mít prostor takhle v televizi. Máte slovo, interview na seznamu. V DVTV, v DVTV byl, byl také rozhovor, tady, tady máte třeba v tom, na seznam zprávy rozhovor s organizátorem demonstrací, kde ten Zdeněk Jehlička z iniciativy, ne naším jménem, Iniciativa za spravedlivý mír na Blízkém východě, říká, že Izrael si bere palestince jako lidské štíty. Ne, nebere. Hamas si bere e, palestince jako lidské štíty. Já jsem tady říkal minule. Oni zabíjejí Izraelce a vlastně zabíjejí i vlastní lidi tím, že ani nenechají odjet z těch míst, kde Izraelci říkají, že, e, že napadnou ta místa, protože jsou tam třeba jsou tam zbraně, jsou tam ukrytí ti teroristé a podobně. Takže oni často to dávají někam kolem škol, kolem nemocnic, neuvěřitelný. Nechápu vůbec, kde oni vzali ten, berou ten prostor. No, to je taková trochu odbočka, krátká, to mě zaujalo. Já takhle o tom často píšu i na Twitteru, na sociálních sítích. Takže ku podivu mi teďka najednou e, začínají da, dávat lajky nebo podporovat i lidé, kteří normálně kritizují politiku, ano. A tady třeba Radovan samotný napsal, já bych radši šel na kolonoskopii, než abych souhlasil s Patrikem Nacherem, ale tady má pravdu. Skandovat výzvy ke zničení Izraele je za této situace zcela očividná podpora terorismu. Já jsem si stěžoval na to, jak to, že policie to nero, nerozehnala, tu demonstraci. Tak jsem e, panovi samotnému, napsali si ho, můžu na tu kolonoskopii teda objednat na, na příští pátek nebo kdy a tak dále. Tady to vidíte, on řekl, že je mu to upr a, a tak, takže takováhle jakoby i vtipná záležitost proběhla. My jdeme dál, co se k tomu ještě někde objevilo. Tady minister Dvořák, a taky tomu nerozumím, odplata za útok Hamásu se odrazí v reakci Evropské unii, míní minister Dvořák, mohou posílit antiizraelské nálady. Zase, já to nechápu. Když prostě teroristi napadli Spojený státy, útoky 11. září, před více než 20 lety, tak logicky se očekávala reakce Spojených států. Logicky. Tady je přece jasné, že Izrael musí nějak reagovat. Že kdyby nereagoval, tak se to bude permanentně vracet. Minimálně v tom, aby, aby zajistil zbraně, aby zajistil... Aby zajistil teroristy z Hamásu. Já nerozumím tomu, že reakce toho napadeného může posílit antiizraelské nálady. Jo? To je jako nechápu to. Jdeme dál. Jdeme dál. Samozřejmě, když se podíváte naše staré známé tváře, tady Gréta. Švédská klimatická aktivistka samozřejmě symbolicky podpořila palestince v Gaze, to ani nepřekvapilo, tady vidíte obrázek, fotky, no to se ani nedalo nic jiného čekat. Bohužel můžete říct, že jde o demonstrace, symbolické podpory, různé nápisy a tak dále, skandování, ale ono to začíná přitvrzovat. Takže já jsem tady našel, bohužel v Detroitu ubodali představenou synagogi synagogy, před jejím domem. Neznámý pachatel ubodal před domem 40 letou představenou tamní synagogy Samantu Volovou. Významná osobnost místní židovské komunity. Jo, takže ono už se to potom, samozřejmě, když to nezastavíte, byť, to, byť to v některých momentech je nepřímá, ne, přímá podpora terorismu, tak to skončí tímhle, tím, tímhle tím způsobem. Jo. Takže... Je, jako by za mě velký údiv a zklamání. Tak, a teďka jakoby, jaké jsou cesty a co jsem k tomu ještě našel? Za prvé, porazit Hamas a teprve potom pomáhat e, Palestině a Palestincům, logicky. Proč? Protože ta dosávání zkušenost jasně ukazuje, že není možné ohlídat, jestli všechny ty peníze evropské, z Evropské unie neskončily v kapsách teroristů v, v Hamasu. E, čtete taky jako já ty články kde se tam posílají i potravinové pomoci a pak se to ty palestinci musí kupovat v obchodech, tak oni to dostanou, oni to pak musí kupovat a z toho zase jsou to finance pro teroristy. Tohle s to mimochodem přiznává i již dneska zmíněný minister Dvořák. Minister Dvořák, problesk. Pomoc Gaze neumíme před Hamásem úplně ohlídat. No tak prostě je potřeba porazit Hamás, a pak těm lidem pomáhat, protože jinak jim nepomáháte ve skutečnosti. Jinak je to prostě o tom, že máme čárku, dobrý pocit, jako morálnosti. Poslali jsme tam peníze, podpořili. Ale přece e, ty peníze jaksi neomylně skončí v rukou toho, kdo má kontrolu nad tím územím. A to je Hamas. E, poslední poznámka k tomu, proč. Eh, Palestinci, kteří bu budou chtít odejít z toho území, nechtějí přijímat sous sous sousední arabské nebo muslimské země. To je úplně základní dotaz. To je základní dotaz. Vždycky princip migrace a emigrace je to, že jdu do první bezpečné země. V tomhle případě do země, která je mi kulturně blízká. Kulturně nábožensky. Proč? No tady máte, eh, tady máte odpověď. Egyptský prezident Abdal Fatah Sisi a jordánský král Abdallah II. vyzývají k ukončení války a izraelskou politiku kolektivního trestu či palestincům v pásmu gazy odsuzují. Jak však jde o uprchlíky, přijmout je nechtějí. Obávají se příchodu teroristů. Tak tady to, tady to máte. Takže ty nejbližší země, bohaté země, je přijímat nechtějí. Evropská unie v tomhle, jako zabedněně to zlehčuje, bagatelizuje a, a, jak je vidět na těch demonstracích, třeba to, co se odehrálo v Berlíně, úplně překročilo všechny, všechny hranice, tak my v tomhle tom opravdu pácháme sebevraždu. Něco, něco neuvěřitelného. Jo, takže znova, Jordánsko i Egypt odmítají. Jo, odmítají přijmout, eh, přijmout eh, ty uprchlíky z toho území. Jenom aby jsme si jako rozuměli. A poslední téma v aktualitách, jak jsem sliboval, Istanbulská úmluva a vývoj počtu znásilnění. Já vám teďka ukážu zcela jednoznačně, že to vůbec nesouvisí s ratifikací istambulské umluvy. Vůbec. Na tom vývoji, na tom nárůstu počtu znásilnění se jednoznačně podílejí migranti. Proto to i sem dávám. To je, pojďme si to prostě říct na rovinu. Pojďme přestat hrát tuhle hru. Tady postupně uvidíte grafy. Francie, Německa a Švédska. Jak se vyvíjel počet násilných trestných činů, počet znásilnění od roku 2010 do roku 2022. A proč to tady také dávám? <coughs> Aby vám vlastně ukázal jasný důkaz, že ať jsou ta čísla jakákoliv, tak zastánci ratifikace istambulské úmluvy to vždycky obrátí v její prospěch. Takže kdyby počet znásilnění poklesl, tak je to důkaz toho, že istambulská úmluva funguje. Proto se to dělalo, že jo, proti násilí na ženách, proti domácímu násilí a tak dále. Ale v momentě, kdy ten počet znásilnění naopak poroste, porostl tady, a já jsem to takhle zveřejnil na sociálních sítích, tak jsem si říkal, že se někdo třeba chytne za nos a řekne, hm, to je zajímavý, v zemích, které to neratifikovali, tak ten počet znásilnění je třeba stejný, nebo dokonce klesl, tam, kde to ratifikovali, tak to vesně stoupá nahoru, takže to vůbec nekoreluje spolu, nesouvisí. Ratifikace Istanbulské umluvy s tím s tím nesouvisí. A představte si, to mi fantazie vůbec nevzala, já jsem netušil takovou reakci a když jsem to zveřejnil, tak mi někdo napsal, že to je naopak důkaz toho, že Istanbulská umluva zafungovala, neboť se počet znásilnění jakoby více nahlašuje. jakože jsou ti, ty ženy jako otevřenější, to nahlašují. Takže větší počet znásilnění, ta čísla, co tady vidíte kolem mě, tak jsou důkazem, že Istanbulská umluva funguje, protože se to nahlašuje. Ale kdyby to šlo dolů, tak je to důkaz toho, že se to snižuje. Není z toho cesty ven. Prostě když se někdo páchat dobro, tak ať už ta čísla se vyvíjí jakkoliv, tak to dopadne pro obhajobu ratifikace Istanbulské umluvy a my jdeme na další část. V této rubrice jenom krátká zpráva o tom, že milostivý podzim pro zdravotní pojišťovny, že se chystá, to je ta věc, která vlastně vypadla z toho, co teďka běží, to je ten milostivý podzim, to znamená odpuštění příslušenství v momentě, kdy zaplatíte jistinu u těch daňových nebo správních exekucí a vypadla z toho, vypadly z toho zdravotní pojišťovny, zdravotní pojištění. Tak já jsem se dohodl s ministerstvem zdravotnictví, máme nějaký návrh, zatím není úplný, takže zatím tady nebudu přesně hovořit, jak to vypadá a kdy ho podáme. Bohužel se to prostě zaseklo tři měsíce někde v poslanecké sněmovně, vůbec to nechápu. A nakonec to tady já řeším jako opoziční politik. Pokud jde o ty další věci, které se týkají ochrany spotřebitelů, spadají do tohoto okruhu, což je novela insolvenčního zákona a takzvaný třetí pilíř, tak v momentě, kdy to budeme projednávat v poslanecké sněmovně, tak já se tady k tomu vrátím a zase vás provedu podrobně těmi pozměňovacími návrhy a těmi změnami, které na vás jako na občany, spotřebitele v tomto případě budou dolehat. A my jdeme na politickou hyperkorektnost. jak jsem slíbil na začátku, v této části vám dám do kontrastu tu, tu šílenou politickou hyperkorektnost s tím, co ale lze vlastně nebo jakým způsobem lze nadávat na politiky v momentě, kdy s nimi nesouhlasíme, a kdy, kdy, kde tam to opravdu je ta politická nekorektnost, neslušnost, vulgárnost. Začnu tím, co řekl nedávno britský premiér. On si naběhl. <coughs> On řekl, že muž je mužem, žena je ženou. A neměli bychom se nechat tyrenizovat tím, že lidé mohou být jakéhokoliv pohlaví. Nemohou. Muž je muž a žena je ženou. To je prostě zdravý rozum. Tak, e, vidíte, taková normálně obyčejná věc, před 20-30 lety by to ani nestálo za zaznamenání, a teďka z toho je ve Velké Británii skandál. E, Muž není mužem, žena není ženou, politici už to říkat e, nemohou. Pokračujeme dál, abyste viděli to, v čem dneska žijeme. Narazil jsem na takový <hým> článek, který je plný ironie a nacázky od. Tomáše Zdechovského, který píše o tom, že do, si dokážeme integrovat i lidi, které, kteří se považují za zvířata. Začíná, šest, začíná se však ukazovat, že ani neustále se rozšiřování počtu genderových identit, víte, že jsem vám jich tady představil, tuším 73, nemůže být dostatečně inkluzivní. Mnozí tomu určitě nebudete věřit, ale rostoucí počet všemožných genderů přestává stačit. K zahrnutí všech možných identit. Slyšeli jste někdy o fenoménu zvaném, a teď to asi nepřečtu dobře, transpeciazismus? Jednoduše řečeno jde o jedince, kteří jsou sice biologicky lidmi, nicméně mají za to, že nepatří k druhu homo sapiens sapiens a tvrdí o sobě, že jsou například zvířata, rostliny, někdy i neživé věci. Těchto lidí přibývá. V Německu konkrétně na berlínském nádraží, post Dámer Plac. Měli nedávno setkání lidé identifikující se jako psy. Sešlo se zde kolem tisíce takových lidí. Teda vlastně teda psů v tom případě. Tak a ty přečte si celý ten článek, zase najdete pod videem odkaz. A Tomáš Dechovský z KDU, europoslanec, se ptá, kam se celá společnost řítí. Jo, protože tady, já jsem tady přece i před několika týdny nebo měsíci řekl, že ve Velké Británii je docela módní, že se za zvířata považují žáci a že tam nějak mňoukají a podobně, a ty učitele si s tím nevědí rady. Tak, jdeme ale dál, aby jsme jakoby jaksi popsali tu současnou dobu. Žendrová hyperkorektnost opravdu nezná hranic. Takže tady vidíte krásný příklad, kde Začalo platit v Kanadě nové pravidlo v hokeji, junioři musí oblečení i do sprchy. O co jde? Jde o to, že kanadský juniorský hokej si musí zvykat na nové pravidlo, kde e, mládež do 18 let musí v kabině nosit spodní prádlo a to za všech okolností, včetně tedy sprchování. Účelem opatření je zachování respektu k rozmanitosti pohlaví a soukromí všech nevím, jak souvisí rozmanitost pohlaví, že se nemůžu jít na hej, osprchovat po hokeji, po tréninku, ale OK. A teďka věc, která mě teda fakt jako zaujala. Tady Kristý Alajnová, profesorka sociologie, se jakoby nad tím podivovala, ale teďka podívejte jak. Jo, to už fakt jako člověk nepobere. Myslím, že musíme zcela vážně si položit otázku, proč. Pokud to vyžaduje nějaká skupina lidí, komunita LGBTQ, muslimská komunita, pak rozumím, proč se to dělá. Ale pokud iniciativa nevzešla od těchto komunit, musíme se zeptat, z jakých důvodů je nutné provést tak drastický zásah. Tak já bych řekl, ten drastický zásah je za mě hloupý bez ohledu na to, kdo to chtěl. Ale tady pro e, paní profesorku sociologie je to hloupý jenom to, že neví, kdo to chtěl. Ale přece ta podstata, i kdyby to chtěla komunita LGBTQ nebo muslimská komunita, jak to souvisí? Zaprvé, kolik jich tam je? Kolik je hokejistů z těchto komunit? Procento, promile, dvě procenta, nevím. A kvůli tomu všichni ostatní se musí sprchovat ve spodním prádle? Takhle se ty věci mají? To je ta správná inkluze, to je ta správná korektnost? tak ať ten komu to vadí, ať počká a jde se sprchovat později, nebo nějakým jiným způsobem přece se nemůže drtivá většina takhle přizpůsobovat menšině. A to ještě říkám, to ještě nevíme, jestli to vůbec z těch komunit vzešlo. Ale mě na tomhle zaujalo to, že kdyby to vzešlo z těch komunit, tak by to vlastně bylo v pořádku. Já říkám, že to za mě v pořádku není, ať už to vzešlo od kohokoliv. V tom je mezi námi rozdíl. Zase najdete odkaz. Tak, a teďka Toto všechno si dejte do souladu a do kontrastu s tím, jak někteří lidé, kteří často pro tohle tleskají, to, to jsou takový ty liberálové. Já, já jim říkám, bohužel, já se omlouvám za tu skatku Pražská kavárna, morální majáci. Jo, takže muž, mužem, žena, ženou, britský premiér, tak oni jsou z toho úplně rozezlení lidé se považují za zvířata, tak je to jejich právo, ať se považují, ať štěkají na sebe nebo mňoukají jako kočky. Genderová hyperkorektnost v šatnách hokejistů do 18 let, jasně, všechno v pořádku. No a teď se podívejte, jak vlastně tenhle ten jakoby druh lidí, kteří tomuhle s tomu tleskají a rozčilují se na někoho, kdo tyhle absurdity si dovolí kritizovat, tak jak oni sami se vyjadřují. Je to furt ta samá komunita, to jsou všechno z Twitteru. S tvojí výškou se prostě nemůžeš počítat jako jeden celý hlas, sorry. Jako ve volbách. Tak já se svojí výškou nejsem jako e, celý hlas, asi bych měl mít tři čtvrtě. Tady další, Antoní Noha. Jen si bubnuj trpaslíku, na mozek se mi stejně nedostaneš. <kly> Mimochodem to slovo trpaslíku a, a tyhle ty tyhle věci, teď se s tím roztrhl pytel. A v zásadě, je to jediná reakce, jediný argument, když si dovolím kritizovat nějakou hyperkorektnost, nebo kritizovat tuhle vládu, nebo kritizovat Evropskou unii. Jo, tak A což je za mě, já si myslím, dobře, protože už to šly argumenty, když tady se jede body shaming. Toho nejlepšího jsem si nechal nakonec. Josef Novák, za mě možná jsou to otázka, jestli jsou to existující jména, já jsem to neskomal, nebo anonymy, je to jedno, ale pak, když jsem se díval, co všechno lajkují tyto osoby, tak je to přesně tyhle ty hyperkorektnosti, aby sami byli ne nekorektní, to není o korek, politická korektnost, to je o tom, že jsou hulváti. Politická korektnost a hulváctví jsou úplně odlišné věci. Patek Nacher je zakrslá, populistická, trpaslíčí m***ka, smek***ka, babiše. To já takhle tam fakt je, jo? tak já se omlouvám. Zavří to, k***ka do děcáku, <coughs> ať se neplete dospělým pod nohy. Máte body shaming s urážkama zleva, zprava. A tohle to dejte do kontrastu s tím, co jsem vám tady četl předtím. Takže to je něco neuvěřitelného a my jdeme na dvojí metr. Podrubrika dvojí metr a události v Polsku a na Slovensku. Začnu slovenskem. To, za co byl kritizován prezident Miloš Zeman, tak najednou se u prezidentky Zuzany Čaputové tak se tomu tleská. A co to je? Je to nejmenování ministra. Tady slovenská prezidentka Zuzana Čaputová odmítla jmenovat do funkce ministra životního prostředí Rudolfa Huliaka, který je kandidátem slovenské národní strany. Tak, tak než se dostanu k tomu ty, ty důvody, ty sami o sobě mě přišly jako zábavné, tak je tady fakt, vidíte krásný dvojí metr, jako proto dneska už je 94. díl, protože to tady je, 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 je furt, se to vrací, je to furt dokola. U Miloše Zemana všichni zdůrazňovali, že to je nerespektování výsledku voleb, protiústavní krok a podobně. A tady u Zuzany Čaputové, že ukázala tu sílu, že tam prezident není od toho, aby automaticky byl robotem na podpisy. No, takže to je jedna věc. A teďka druhá. Ten důvod. Řádný chod ministerstva životního prostředí nemůže zabezpečit člověk, který svými vyjádřeními neguje dlouhodobě platnou environmentální politiku tohoto státu a mezinárodní závazky, jimiž je Slovenská republika bázána. Uvedla Zuzana Čaputová ve svém stanovisku. No, tak to je přesně ono. Přece o tom, jaká je pozice Slovenská, rozhodují lidé ve volbách, ty dají někomu důvěru a dají někomu důvěru podle toho, co ten člověk říkal, co jim prezentoval, jaký měl program a ten program pak bude naplňovat. To přece není tak, že máte nějaké dlouhodobou nějakou politiku a ta s tou se jako nesmí hýbat, no, tak proč máme volby? Je to pak úplně jedno. Tady zrovna tenhle ten důvod by třeba řekla, neumí jazyky, jo, nebo ne, ne, nemá vzdělání pro tu oblast, což bylo občas důvody Miloše Zemana. Tak bych to nějak pochopil, ale Prostě on má jiný názor. Dostal důvěru ve volbách, tvoří vládní koalici, vládní koalice prostě je složená z politiků, z politických stran, ty mají nějaká stanoviska, někam směřují a třeba i změní dlouhodobé směřování v té, které politice. To jsou prostě volby. Jako, takže za mě neuvěřitelné. <kly> neuvěřitelné. Dru druhý dvojí metr. Mezitím proběhly výsledky voleb v Polsku kde neokomunisti, levice se jmenují, jejich úspěch a najednou naši pravicoví politici jim blahopřejí. Oni přejí vítězi, pisce. Ne, to už jsem tady říkal, že se nebylo přálo Robertu Ficovi na Slovensku, eh, tak se nebylo přálo i, i, do Polska. opakuje se to, to samé. Ale že Miloš vystrčil předseda Senátu a vrcholný politik ODS bude vlastně blahopřát levici, to je neuvěřitelný. Tady máte tweet. Výsledky voleb do polského sejmu dávají silnou naději občanské platformě plus třetí cestě plus levici vládnout v koalici. Celkem 53%. V polském senátu budou mít tyto strany celkem 58 senátorů ze stovky. Tedy většina v obou komorách pro opozici. Pro mě povzbuzující výsledek. Pro pravicového předsedu senátu za ODS je pozbuzující výsledek, že jeden z těch tří subjektů je levice. Tak jenom, aby jsme jako pochopili ten rozměr, kudy se vydává ODS. Že to neříkám jenom já, tak jsem našel tweet Mirka Topolánka, bývalého předsedu ODS, bývalého premiéra za ODS. No to mě po tři tečky řekl jsem: Podrž, můžeš mít výhrady k některým krokům pisu, můžeš si dokonce myslet to, co, se, co ve svém Twitteru tak hrdě deklaruješ, ale jako špičkový politik ODS si tohle přehnal Miloši. Topka má svou marketu, ODS má svého Miloše, blahopřeji české pravici ve vztahu k tomu, že reagoval na levici a gratuloval vlastně úspěchu levice. Tak a teďka, abyste viděli ten kontext, já ho mám na ten kontext, tak srovnání a kontrast s tím, jak reagoval svého času v roce 2019 Petr Fiala, tehdy ještě jako opoziční politik. Blahopřeji straně právo a spravedlnost a jejímu předsedovi Kačinskému přesvědčil mu vítězství v polských parlamentních volbách. Oni vyhráli i letos. ODS Spis dlouhodobě spolupracuje ve společné frakci v Evropském parlamentu. Jak to, že něco podobného nenapsal nyní? No, samé otázky, samé otázky. Jdeme dál. Jdeme dál. Poslední dvojí metr, kolektivní vina. Moje oblíbené téma, kolektivní vina. Víte, že já to tady od toho konfliktu na Ukrajině opakuji nesčetněkrát. Tak někdy vadí, někdy nevadí, někdy to respektujeme, někdy na to upozorňujeme, někdy to úplně ignorujeme. Takže pro palestinský lid jakoby neplatí to, co platí pro ruský lid. Jo, tohle vlastně se zase vracím k tomu prvnímu tématu. Proč se tedy k těm palestincům nechováme stejně jako k rusům, anebo obráceně k rusům jako k těm palestincům? Proč tady někde uznáváme princip kolektivní viny, který se přejmenoval na společná odpovědnost a tady najednou nevnímáme, že ten Hamas má pod kontrolou celé to území, že ti lidé si ho zvolili, jestli můžeme brát jako svobodné volby tam v tom prostoru a najednou to neplatí. Ne, Takhle to nejde takhle selektivně to dělat. Tady mám pro vás příklad ne o moc nižší než premiér, minister zahraničí. Rozhodně nelze klást rovnítko mezi Hamásem a palestinským lidem zdůrazňuje šéf české diplomacie Jan Lipavský. V rozhovoru pro její rozhlas uvedl, že si minulý týden do Černického paláce pozval Palestinského velvyslance na pracovní jednání. Takže tady se vymezuje jednoznačně proti principu kolektivní viny. No tak jsem si našel jeho trochu starší výrok. Vláda na návrh Lipavského zpřísní zákaz vstupu ruských občanů do Česka. Cítíte, že to nejde spolu? Tam je napsaný o ruských občanů, kteří podporují Putina? To tam není. Ruský všech. A tady najednou... A tady princip kolektivní viny platí. Tady... Se vůči němu aktivně vymezuje. Jaký to má všechno tohleto výsledek a důsledek. Vracím se zpátky v tomhle dvojím metru k prvnímu tématu. Že tak dlouho se dávaly nálepky fašista nácek, až k nám vlastně e, oni přišli. Bohužel e, z muslimských zemí. Vracíme se o 90 let nazpět. Tady to vidíte jako za nacistů. V Berlíně kdo si označuje domy, kde žijí židé, Davidovou hvězdou. Tady vidíte ten obrázek. Jo? Jsme ve 30. letech 20. století. Tohle to všechno má za následek ta relativizace toho. A ten dvojí metr, že tam, kde se nám to hodí, tak tam s tou kolektivní vinou se moc jako nemažeme. A tam, kde ne, tak jsme na to hrozně až přecitlivělí. Jo? Takže pozor na to, protože Vidíte, jaký to má důsledky a my jdeme na poslední část. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a já mám pro vás jeden od Roberta Masaroviče. A vlastně se týká, přímo bych řekl, ne, nepřímo, přímo se týká i toho projednávání nedůvěry vládě Petra Fialy. On to podle mě hezky popsal v tom svém tweetu. Poslouchejte. Antibabiš, anti Trump, antifico anti-Orbán, anti, Orbán, anti Nová jména, ale stejná agresivní politika rozdělení obyvatel v sugerování personifikovaného, dehumanizovaného zla, proti kterému bojují zdivočelé hordy těch hodných jakýmkoliv, jakýmikoliv prostředky. Přesně takto postupovali v 30. letech nacisté, o pár let dříve bolševici, o pár let později komunisté. Skončilo to řekami krve. Média tento způsob rozvrácení a fragmentace společnosti krmí, podporují a rozvíjí. Budují příkopy, vedou džihad proti nepřátelům. Program se z politiky úplně vytratil. Jediná ideje je boj proti někomu. Vrcholem je jednání vrchní totalitní cenzurky, jourové, plácající, stále nemocněji působící floskule. A jestli vám to některým nedochází, Kormidlo se může otočit a snadno se stane antifiala, antirakušan, antijurečka. Z boje vzejde jen zmar, ničení a ztráty. To přesně popisuje ten současný stav. A já jsem to sem dal také proto, protože při projevu premiéra Fialy více než 30krát zaznělo jméno Andrej Babiš. Takže současný premiér, myslím, aby se pochlubil, co dělá dobře jeho vláda, tak se 30 krát pustil do Babiše. Takovým vrcholem toho všeho bylo vystoupení Jakuba Michálka, na který já jsem právě reagoval. To bylo to, je to video, co také najdete na mém YouTube kanále, kde on vlastně řekl, by s určitou nasázkou jako takový nápad, že bychom mohli e, vyvolat nedůvěru, e, nedůvěru stínové vlády. Stínové vlády hnutí ano. To je úplně blázinec. Jo? Oni vládnou, oni mají zodpovědnost, a oni se permanentně obrací na opoziční. Ano, permanentně se vymlouvají na Babiše. To je ten antibabiš. 30krát to bylo v projevu. Takže něco, něco neuvěřitelného, Robert Masarovič má v tomhle velkou pravdu. Velkou pravdu. Tak, tím bych se pro dnešek rozloučil, abyste to měli i hezky vizuálně, vzhledem k tomu, jaká témata dneska jsme probírali i v tom dvojmetru, i s tím body shamingem. I s tou politickou hyperkorektností, tak mi přišel takový hezký obrázek, který to vlastně všechno schrnuje. Malí lidé vědí, že jsou malí, já to vím, tlustí lidé vědí, že jsou tlustí, jen ti blbí nemají ani tušení. Tak já si myslím, že tohle je úplně ideální, jak se pro dnešek rozloučit, aniž bych připomínal, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se mu